Před vaší oběrovou pauzu se podíváme na problematiku kyberbezpečnosti. Nebojte se, nebudu dávat nic složitýho, spíš si uděláme takové možná pro některé jenom opakování a připomenutí určitých zásad, jak se pohybovat na síti v rámci pracovních povinností, ale myslím, že si to odnesete i pro své normální soukromé použití. Začneme takovým jednoduchým věcí. Víte, jaký je rozdíl mezi HTTP a HTTPS? Ví to někdo? Proč se to používá, nepoužívá? Já mi ještě říkal, že to možná číslo. Jo, tak. Takhle jsem to ještě nerozebíral, taky dobrý postřeh. Určitě každý brouzdá po internetu, jak soukromně, tak pracovně, takže určitě se s ním setkal. Proč vzniklo, začneme tím HTTP, to je Hypertext Transfer Protocol. Vlastně na začátku k internetu v těch 90. letech se programátoři vlastně sítí museli dohodnout, jak si ty informace, jak ty nuly, jedničky a další věci budou chodit po té síti. Vymysleli nebo se shodli na tom protokolu právě to HTTP a my o tom protokolu mluvíme zjednodušeně, že se jedná o jakýsi komunikační protokol, který vlastně umožňuje v rámci internetové sítě přenos dat. Dříve to byly především textové soubory, hypertextových souborů. V současné době samozřejmě fotky, videa, to pomalu převažuje, co teď posíláte různě po síti. To je o tom protokolu. Ten protokol vznikl už v roce 1991, aby vyšla první verze. Co vlastně v té adresní řádce to znamená, to HTTP? Pro nás je to taková důležitá informace, protože vám to dává, pokud se připojete takhle přes ten web, že komunikace je otevřená a všechny data, které přenášíte, ty informace na tom webovém prohlížeči nebo serverem, kdekoliv můžete číst, včetně hesel dalších citlivých údajů z konkrétních formulářů a všeho, co vlastně na ten webový prohlížeč napíšete. A druhá věc je taková, že i jsou případně změnitelná. Pokud používáte tento protokol v rámci prohlížeče, tak vám kdokoliv, pokud máte ten počítač napaden, právě může změnit. Tady mám příklad, jak poznáte, zda se jedná o zabezpečené nebo zabezpečené připojení. Mám tady příklad webu hlavního města Prahy. Oni mají nezabezpečené spojení zatím. V současné době skoro všechny větší organizace firmy přecházejí na to zabezpečené připojení, kterému se dostaneme a už se to stává určitý standard. Ale je důležité tohleto pohlídat, protože tohleto většinou tyhle ty nezabezpečené připojení používají ty podvodné weby, aby se právě mohly tím vaším datům co nejdříve a nejlépe dostat. Takže pro vás je jednoduché se podívat, zda, jaké je připojení. Pokud to předtím není psáno, tak si rozkliknu vlastně to íčko, kde získáte základní informace o stránce. A tady vám hezky vyběhne první dialogové okno, připojení není zabezpečeno. Takže to by měl být pro vás první signál, dávejte si pozor, co tam budete dávat. Samozřejmě pokud se jedná o magistrátní web, a opravdu je to magistrátní web, tak asi se moc bát nemusíte. Oni další sekce, které už jsou nějaké určité citlivé údaje, mají po zabezpečený protokolem, zatím ten hlavní web prostě nepředělali, protože on je složitější na to zabezpečení šifrované spojení. Dále, když si dáte více informací, ukáže se vám další dialogové okno, kde máte vlastně, že tato stránka neposkytuje informace o vlastníkovi, není to digitálně ověřený, tam ten certifikát toho zašifrovaného spojení. Takže u takových stránek, pokud se teda nejedná o tu Prahu, byste si měli dávat pozor. Jak už jsem o tom říkal, pokud máte takovéto nezabezpečené připojení, může někdo vidět, co posíláte, přijímáte a také, což je to pro ty útočníky nejdůležitější, může do té komunikace zasahovat, takže může vám tím přenos informací prostě změnit. Tam je právě ta věc, že může i podvrhnout vlastně, pod vaším přihlášením, vaším jménem, může podvrhnout vlastně informace o každitu, kdy jste připojeni. Nebezpečí klasický je při internetovém bankovnictví, že se k vám může dostat, napojit se na vás, vy jste připojeni vlastně na internetovém bankovnictví. Můžete si odskočit, stane se tomu, že každému nebo prostě nedáváte pozor a on, protože je přihlášen, může vlastně udělat na té transakce na vašem účtu nebo cokoliv změnit. Může změnit heslo. Protože většinou odeslat peníze v současné době nemůže, protože tam máte nějaké určité minimálně dvoufázové ověření nebo vícefaktorové, že dostanete SMS-ku, pak vydáte kód. Ale stačí, když vám změní heslo. Protože pokud jste nalogováni, tak
jako admin, jako uživatel si to heslo USO účtu můžete změnit, změní vám heslo a máte problém. Takže pozor na to zabezpečení. A místo neškodných inzerátů může posílat vlastně i útočný kód a do vašeho počítače se dostane malware. Víte, co to je? Jaké je to označení? U malwareu hovoříme o škodlivým softwaru, neboli zákeřní software, a program je vlastně určený k poškození vašeho počítače a vniknutí do počítačového systému. Pod to zařadíme třeba klasické počítačové viry, červy, trojské koně, cramware, špehovací softwary, vyděračské softwary a určitě znáte i reklamní software, který vám určitě na vaše, ať pracovní, nevím, jaký máte procento třeba na pracovní e-mail, pokud máte, že vám chodí prostě nevyžádaná pošta? Nebo máte tak nastavený mail server, že vám to vlastně vyfiltrovává? Nechodí. Tak to jste šťastný, třeba u mě v práci, já denně řeším zhruba 20-30 e-mailů a na našem spamovém serveru máme dalších asi 200-300 denně e-mailů, který už nám za to. Že ono, nejenom, že je to otravný, ale ubírá vám to čas i po práci, protože to musíte se kouknout, takže je dobré i se správcem sítě si vlastně tyhle ty věci, aby vám to nastavoval a případně, abyste to označovali jako spam a vlastně v rámci toho poštovního klienta jste ho učili znát, ty chytrý to už umějí, aby vám to automaticky filtroval. Zase doporučení o mě, občas si procházejte svou spamovou poštu, tu složku, protože občas se stane, že je to jenom technika, že ten počítač nebo ten program vám to vyhodnocí jako spam a může to být důležitá zpráva, takže doporučuji jednou za čas i si spamovou poštu procházet, protože vám tam může spadnout třeba nějaký důležitý e-mail. Dost se to stává třeba i spíš u soukromých, třeba na Seznamu Google a takový Gmail a tak si doporučení dávejte si pozor a kontrolujte si to. Když si řekneme nešifrovaně přistupovat, znamená, co to znamená? Jak už jsme to shodli, přizvačný útočník získá data, zavymyslí všechny informace, které si vyměňujete po síti. A jak už jsem mluvil, nejen co na stránce vidíte, ale také co tam děláte. Což pro vás samozřejmě přináší velká rizika. O těch rizikách se budeme zmiňovat ještě dále. Teď jsme mluvili o nezabezpečeném. Samozřejmě počítačoví obrodníci přemýšleli, jak ochránit vaše data, ten přenos, takže vzniknul to HTTPS-ko. To je zabezpečený protokol, kdy veškeré informace mezi vámi, serverem, jsou přenášeny šifrovaně. Takže už si nemůžete přečíst ten text. Já to srovnávám u dopisu, prostě už to není klasický dopis, nebo pohlednice, kdy pošťačka si přečetla, co vlastně domů píšete. Teď už je to taková jakoby zalepená obálka, kdy vlastně se tam neměl by nikdo, proto říkám neměl, a k tomu se dostaneme do ostatních informací. Jak poznáte, že je zabezpečená stránka, je vizuálně tou ikonkou toho zeleného zámku. To vám dává, že informace mezi vámi a webem, které si vyměňujete, probíhá šifrovaně, pozor, teoreticky, k tomu se taky dostaneme, není to na 100%, že je to ochrana. A nikdo nemůže tuto komunikaci odposlouchávat neboli sledovat a zjistit, jaké data tam posíláte. Tady máte zase ukázáno, jak poznáte, že to spojení, pokud si to chcete rozebrat více, je šifrované, takže vidíte zelenou klasickou ikonku. Některé webové prohlížeče mají trošku jinak, ale dalo by se říct, že skoro všichni používají toto značení. Zase, když si dáte více informací, tak se vám ukáže vlastně, kdo je vlastníkem toho, kdo ověřil ten certifikát toho šifrování a tak dále. Samozřejmě určitě jste se setkali, pokud se na takovou stránku hlásíte poprvé, tak se vám objeví takové okýnko. Musíte schválit. Musíte povolit, aby zabezpečení bylo to. Nebo případně na škodlivé stránky ty modernější nebo aktualizované webové prohlížeče vás upozorní, že se dostáváte na nezabezpečené spojení na škodlivou stránku. Pokud víte, že ten obsah opravdu neznáte, bylo vám doporučeno, tak tam nelezte. Pokud víte, někdy se stává i chyba, že je to nějaký oficiální web, třeba nějakého sdružení a víte, že tam ta riziko by nemělo být, tak je můžete jít ale případně na takové weby, kde vám to upozorní webový prohlížeč. Buďte opatrní, zbytečně tam neklikejte, nestahujte, neotevírejte. Když jsme na úřadě práce, tak i
web úřadu práce v současné době máte zabezpečení, takže tam probíhají šifrované informace. Tady vidíte i, jaký je certifikát. Tady vidíte, že certifikát byl vydán letošního roce 8. ledna a ty certifikáty platí 2 roky a pak ta organizace musí si to nechat prověřit opravdu, že ten web patří jich, ta doména a všechno, aby získali ten certifikát. Kdybych jel moc rychle, nebo vám něco nebylo srozumitelné, klidně se ptejte. Jo? Zatím dobré? Říkám, je to takový jenom vhled, nečekejte nic světoborného, pak se podívám i na hesla, na nějaké doporučení a další věci. Tak. Proto je důležité, abyste používali toto zabezpečené spojení a především, kde odesíláte přihlašovací údaje, takže to je přihlašování do různých obchodů, e-mailů, řešíte právě e-maily, samozřejmě internetové bankovnictví, to byste bez zabezpečeného připojení vůbec neměli provádět, kde nakupujete a určitě, kde přenášíte nějaké určité osobní či citlivé informace. A našli bychom řadu dalších příkladů, byste určitě vymysleli. Tady si uvědomit, že i když máte zašifrované spojení, neznamená, že jste je zabezpečený. Není to nic jiného, vám tohle informaci dává, že probíhá mezi webem ta informace šifrovaně a jak už jsem si zmiňoval, teoreticky nikdo nemůže tuto komunikaci poslouchávat. Ale odborníci, hackři jsou schopni na tomto zabezpečení to stáhnout. Takže i u tohle zabezpečení si uvědomujte, co na tu síť, jaké data posíláte a jestli opravdu musíte posílat. Primárně se dříve mluvilo především o internetu, o počítačích, webových aplikacích, ale je důležité si uvědomit, že i tyto zásady byste měli používat už i na chytrých telefonech. Protože chytré telefony přebírají funkci telefonu, teda počítačů a i vy asi více používáte internetové bankovnictví na mobilu, určitě poštu na mobilu, v rámci vlastně aplikacích. Takže si dávejte pozor, abyste opravdu věděli, jak která aplikace přes ten internet komunikujete a jestli tam není nějaká bezpečnostní díra, bezpečnostní riziko a jestli ten program, který používáte, je opravdu bezpečný. A jak už jsem, měli byste zase používat pomocí zabezpečené komunikace. Už jsem mám trošku nakousnul ty podezřelé odkazy. Tam je problém, že můžou odhalit je velmi obtížně. Někdy můžete, nebo vůbec. Někdy dokonce jsou tak sofistikované, že nepoznáte ani v příkazové řádce prohlížeče ten rozdíl, zda se jedná o podvodnou, nepodvodnou, protože může se jednat třeba o kombinaci přehození písmenek. V rychlosti si toho nevšimnete. Nebo doménové jméno, třeba není CZ, jak je klasické, ale je tam com, nebo další věci a ve spěchu to člověk může přehlédnout. Tak je důležité, abyste právě v případě těch méně sofistikovaných se dívali na tu příkazový řádek, který vás může dát nějaké určité první upozornění, že tam je něco neobvyklého. A pokud neobsahuje obvyklou webovou adresu, vaší banky, nějakého vašeho přihlašování mailu, tak určitě se tam nepřihlašujte, protože pravděpodobně s vysokou pravděpodobností se jedná o podvodnou webovou stránku. Tady třeba vidíte webový prohlížeč vám napočítá, že se jedná o servis Interbanking 24, ale když si půjdeme podívat tady, takže vidíte, že asi Česká spořitelna nemá HTTP link, tečka, nukleon a takový další, že asi to není ten servis 24. Takže tohle si taky při svém přihlašování nejenom do bankovnictví hlídejte. Tady jdeme trošku podvedným e-mailům. Dostal jste někdy takovýhle někdo e-mail? Asi jo. Tady vidíte, že vám přišlo, že jste provedli nějakou platební transakci, že byla zamítnutá. A že určitě klikněte na ten odkaz, abyste to napravili.
když kliknete, zadáte hesla, tak jste bez bankovního účtu. Takže je důležité právě, pokud vám takovéto maily přijdou, dalo by se říct si ignorovat, přečíst, zahodit, ale důležité je právě se podívat, od koho přišel. První jediný, co má s tím servisem 24 nějakou spojitost, je ten název. A když se podíváte na e-mailovou adresu, tak určitě oficiální e-mailová adresa to České spořitelně není a i ten dolní odkaz vám určitě dá. Když si kliknete na to, tak se vám objeví, kam ten odkaz odkazuje, takže vidíte, že to nejsou oficiální stránky té banky. Takže to je jeden z takových prvních věcí, pokud se kouknete, abyste si to prošli. Abych nedělal, že jenom Česká spořitelna, tak tady máme i Raiffeisenbank. Tady vidíte zase, máte váš tu koncovku, ta primární www je prostě něco jiného a zase nezabezpečené spojení. Tak, to bylo k webům. Nějaký dotaz? Zatím všechno jasné, ono. Myslím, že je to takové spíš všeobecné zopakování. Tak. Teď se podíváme, jak vy si tvoříte hesla, jak se přihlašujete, jestli používáte jednofaktorové, nebo dvoufaktorové, nebo vícefaktorové ověřování a ještě vám dám tip na určité správce hesel. Používá někdo program na správu hesel? Tak, k tomu se dostaneme. A tamhle, kolega používá, tak je to docela dobré, pokud jich máte více a máte nějaké citlivé údaje, tak doporučuji používat. No, já jsem zapomněla heslo, abych se to dostala. Ano, to je obvyklý problém, prostě bylo vám doporučeno určitě na takém školení, jak si máte vytvořit heslo, tak člověk si ho vytvoří a no a pak po čase, tak pak už se tam nenabouráte, nebo musíte mít nějakého fachmana, který je schopen se tam dostat. No. Tak. Když se podíváme vlastně, co nám to heslo představuje. Heslo nám představuje určitý vlastně přístup nebo možnost k určitým typům účtu, jak už jde o počítač, firemní síť, k službám, obchodům, portálům na internetu a našli bychom řadu dalších případů. Tak, co vás napadá, pokud vám někdo heslo odcizí, co se vám může stát? Když to vezme u vás na pracovišti, převezme zprávu nad vaším počítačem, že se tam nedostanete. To je takový to nejmenší. To počítačoví odborníci, ITáci umějí docela rychle zpátky vám to heslo dát, nabutujou se. Není problém. Jako tohle je takový nejmenší. Nedávno jsme to řešili, protože já učím děti. Děti se dostaly, byl tam střihový počítač, který měl administrátorský heslo. A jeden šikovný kluk prostě šel rychle do adminu, administrátorské heslo zrušil, takže jsme byli bez počítače. Naštěstí jsou postupy, najdete je i na internetu, takže nemusíte být ani odborník. Dají se vysledovat, vezme se fleška, dá se tam programek, znovu nabutujete, heslo si předěláte. Trvá to asi půl hodinky, ale dá se to. Takže tohle to je docela v celku jednoduchý. Takže i upozornění pro vaše notebooky, jestli si myslíte, že když máte jakoby zabezpečený dobrý heslo, není to tak. Asi takový běžný uživatel v úzovkách, který prostě, já nevím, vám to ukradne a chce to dát do bazaru, tak asi tohle umět nebude. Pak to, až ten, kdo si to koupí, tak to udělá. Tam, kde spíš tohle by se řešilo, pokud máte tam opravdu citlivá data a chce to někdo stáhnout, tak to jde. Takže taky na to pozor. Umluvili jsme i o těch bankovnictvích účtech a tak dále, takže tam je to jasné. Uskutečňování platby třeba přes internetové obchody. Pokud se dostane k vašemu účtu, získá ty data, PayPal a takový, takže může za vás hezky platit. A samozřejmě ukradení vaší identity, vydávání se za vás v rámci sítě a páchání trestné činnosti. Já uvádím třeba příklad. Jeden, vlastně děti v rámci kroužku mají svoje loginy, oni pracovali, nechal si tam jeden chlapec otevřenou nějakou placenou hru a další chlapec mu tam vlez,
přehlásil ho, vlastně změnil heslo, tím pádem mu zablokoval vlastně účet. A teďka ten lektor jsme zjišťovali vlastně, který kluk to byl, protože on ho nikdo neviděl. Takže pak byl i problém, protože rodiče si stěžovali, protože ta aplikace byla vlastně placená, ta hra. Takže se pak řešilo s jedním rodičem, s druhým rodičem. Řešilo se to i vlastně s tím operátorem, nebo s tím majitelem, kdo spravuje, takže to bylo takové náročné. Takže doporučuji, dávejte si na tohleto pozor, zvláště když odcházíte od svého počítače a nemáte nastavený nějaký spánkový režim nebo od dětí. Nebo i vtipný kolega. No. Ale to se většinou nestává, ale takže říkám především u dětí, znám i od kamarádu, dávejte si pozor i na vlastní děti. Jo. To mám druhý příklad. Jeden, to nebyl můj kamarád, to mám zase od jiného kamaráda, že má známého. Nechal svého syna zaplatit přes internetové bankovnictví, takže mu poskytl právě ty údaje, to heslo a přístup. Chlapec tu platbu, co se dohodli. No a tatínek asi po dvou měsících zjistil, že na tom účtě by mělo být víc peněz. No, tak zjistil, že syn hrál nějakou onlineovou hru za peníze a prostě, že měl přístup, takže mu odčerpával a odčerpal mu 25 tisíc. Jo, takže o to upozorňuji, nezdělujte hesla prostě cizím lidem, i kterým si myslíte, že prostě ano, chlapec pařil, jak se říká, takže propařil 25 tisíc asi za 3 měsíce. Jo, hrál nějakou hru, které se prostě musí nějaký ty věci, tu stavitelskou, že když prostě chcete být rychlejší, dosáhnout větší, takže ho to vyšlo asi na 25 tisíc to hraní. Takže pozor na to, komu ty hesla dáváte, i si myslíte, že to blízký, rodinný, stane se tohleto. Jaké heslo? Jak si volíte hesla? Jsou určité kritéria, které takové doporučení zásady, tak si je shrneme, řeknu vám, co teďka se doporučuje, kolik má být počet. Kolik myslíte, že je optimální mít počet heslo? Budeme to tam rozebírat. Výborně, slyším dobře. Doporučuje se minimálně 8, optimálních je 14 znaků a v současné době se doporučuje tvorba hesla na 16 znaků minimum. Jo? A bude to narůstat. Takže aby to opravdu bylo hodně bezpečné, tak je aspoň 16 znaků. Heslo by mělo odolat útokům a odhalování. A tady asi by nemělo vypadat takto. Přiznejte se, používal někdo na začátku, když jste ještě nebyli tak znalí, takový to heslo? A nebo nějaké podobné kombinaci A, B, C, D? Password, ano. Nebo QWERTY, klávesnice, že jo, ta řádka, jako ta, já vám ukážu asi 25 nejvíce světově používaných hesel, jo. Tak to jsem rád. A my se podíváme, jaké by, aby bylo heslo bezpečné, jaké by aspoň základní kritéria, když budete si tvořit heslo, mělo splňovat. Jak už jsem o tom mluvil, mělo by být dostatečně dlouhé, doporučuje se minimálně 8 znaků. Mělo by být složité, přitom snadno zapamatovatelné. To se trošku, bych řekl, vylučuje. Když jich máte více, také se doporučuje nemít jedno univerzální heslo na 30 aplikacích. Na každou aplikaci, na každé přihlášení byste měli mít nejlépe každé jiné heslo. A nebo mít seznam, že? Ano, ano. To, co se douží do toho programu je to dobré. Já teda program jsem jeden čas používal, teď ho nepoužívám. Já jsem si udělal nějaký takový svůj určitý systém. Je pravda, že někdy třeba zkouším 3., 4. heslo, tu kombinaci a dostanu se, jo. Takže... Ale mám třeba to stejné, ale různě obměněné. Někde je tečka... Jo, ale tečka třeba díky datové schránce, ale nevím, jestli někdo používá datovou schránku. Já bohužel, protože jsem statutární zástupce organizace, musím. A oni nám i každou chvilku musíme po půl roce, myslím, měnit heslo. Takže to je taky, že jsme donuceni. Takže člověk se naučí nějaké heslo. Takže myslím, že to po půl roce. Teď nejsem si jistý ten termínem, ale oni jiné aplikace mají, že prostě to heslo musíte změnit. Já nevím, já to moc dlouho nepoužívám, protože statutárem nejsem moc dlouho teďka, takže... Každý znak zvyšuje samozřejmě tu bezpečnost, to odolání proti útoku.
A jak jsem říkal, ideální je 14 a více znaků. Teďka říkají, že ideální je 16 a více znaků. Tak, aby bylo heslo bezpečné, měla by splňovat i tyto kritéria. Měla by mít velká a malá písmena, speciální znaky, které kombinujete písmena, číslice a symboly. Čím rozmanitější ty znaky, tím heslo je bezpečnější a mělo by odolat, nebo by to odhad, to odolání, nebo ta časová na zpracování probourání hesla by je další. Tady je trošku statistiky. Když dáte heslo skládající se z 15 náhodných písmen a čísli přibližně 33 tisíckrát bezpečnější než heslo tvořené 8 znaky z celé klávesnice. Takže tam vidíte určitou, jak když je 15. To je právě ten správce hesel. Můžete vytvořit heslo obsahující symbol, je třeba udělat ten symbol delší, abyste dostali stejné úrovně ochrany. Tak. Tady máte, jaké, co jsou speciální znaky, to je zamináč, podtržítko, velká písmena, malá písmena, čísla. Takže takhle byste měli třeba na takhle zkombinovat heslo. Používáte takhle nějaký takový kombinace, tečky, mezery? U těch mezer je pak hloupý, když si vzpomenout, kam jste tu mezeru v tom dali. Tak, bezpečné heslo má nějaké kritérie. Nemělo by být ve slovníku, takže by tam nemělo být třeba, já nevím, Praha, Vařečka a další věci. Takže to jsou na to programy, které vlastně vycházejí ze slovníku, takže ten program, že hacker hledá kód, takže vlastně má velký slovník nahraný a vlastně zkouší tyhle ty slova, prostě, které tam jsou, což je nejjednodušší pro ty programátory, prostě napsat kód, kde vám pojede z nějakého souboru vlastně slovník a český zahraniční prostě projede ty slova. Co? No. Takže nedávat, a to je právě dobrý třeba proložit tím číslem aspoň. Pokud dáte slovníkové slovo nebo speciálním znakem, říct si třeba babička, tak vidět. A nebo se doporučuje, pokud máte takové heslo, to psát vlastně jakoby anglický klávesnici česky. Takže vlastně místo třeba, já nevím, č budete mít čtyrku. Jo? Takže vlastně vy si to slovo řeknete nebo tu větu, ale vlastně používáte třeba anglickou klávesnici, kde máte přeplý, vlastně nemáte tam českou diakritiku, ale máte to zastavený na čísla. Pro vás, dobrý je to na tom notebooku, že jo, hlavní věc, že si napíšete prostě a máte vlastně, dáte tam ty speciální znaky. I na to zapamatování je to jednodušší, když si složíte nějakou větu. No, nemám rád květák, jo? Takže aby tam byly nějaký háčky, čárky, prostě dáte si to. Heslo máte dlouhý, budete tam mít ty čísla, případně když si vzpomenete na nějakou mezeru. To je taková jako mimotechnická pomůcka. Určitě by nemělo být stejné jako uživatelské jméno, na který se hlásíte na počítač. To se taky sem se setkáváme, že prostě pro jednoduché zapamatování člověk si řekne, když to mám počítač doma, jo? To se nic nemůže stát, takže taky. Samozřejmě kromě uživatelského jména neměli byste si tam dávat vlastní jméno, přezdívky, jméno, rodné číslo a další věci. Protože zkoušel jste si někdo zadat své jméno na internetu? Zkoušeli jste? A divili jste se, co o vás všechno vylezlo. A ani jste to netušili. Takže je pak jednoduché vlastně zjistit třeba i jméno syna a další, protože pokud jste třeba aktivnější na sociálních sítích, tam je to naprosto jednoduché. Prostě tam to nic neutajíte. A už jsme mluvili o těch posloupnostech, neměli by se tam opakovat, jako to 1, 2, 3, 4, 5. Tak, tady máte nejpoužívanější hesla světově podle nějaké statistiky, jak, takže vidíte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, password. Různé číselné kombinace. Našli byste tam někdo své heslo, že jste taky něco takového podobného používal? Co? Jo. Takže to jsou, takže tímhle se vyvarujte, je to 25 nejpoužívanějších hesel ve světě, kde určitě hackři v tom slovníku nebo v svým programku tyhle ty hesla mají, protože to je pak nejjednodušší asi začít s tímhletím. Ať už jsem říkal právě příkladu od toho, jak ten senátor vybíral tomu tatínkovi účet,
Takže nezprozrazujte je dalším osobám, schovejte hesla před známými a členy rodiny, hlavně před dětmi. Nejenom oni můžou využít toho, že oni se tam dostanou, ale můžou to říct i kamarádům, takže může to být. A určitě chraňte zaznamenaná hesla. Máte někde třeba v počítači uložený hesla? Já jsem se setkal, že někdo si třeba udělá vordiácký dokument, excelácký dokument, který si zahesluje a nechá si to tam. Nedoporučuju. I běžně zdatný uživatel vám to nabourá. Ten Word vám otevře, i když tam máte zámek, jo? Takže nedoporučuju, aby jsme si to trošku odlehčili. Kdo všechno zná moje hesla? Už asi vím, ale je to vážně krátký seznam. Takže pozor, abyste nedopadli jako tato slečna. Protože pak byste se mohli divit. Další věc, určitě nepokytujte hesla v e-mailu nebo v odpovědi na e-mailovou adresu. To jsme si ukazovali, vlastně ten podvodný e-mail z té banky. Určitě vás žádná instituce nevyzve přes e-mail, abyste ověřili nebo potvrdili svá hesla nebo sdělovali přes e-mail. Jak už jsem to hovořil, je dobré pravidelně měnit hesla. Zase, čím složitější heslo, nemusíte tak často měnit. Pokud byste používali 1, 2, 3, 4, 5, tak byste ho měli aspoň v obřadu vždycky změnit v pravidelných úsecích. Tohle je taky docela důležité. Myslím, že nikdo z nás se tomu nevyhne, protože pokud cestujete nebo máte různé počítače na pracovišti, určitě někdo se třeba na pracovišti střídá s počítačem, máte tam více účtů. Určitě, pokud odcházíte počítač, zamkněte se ho, vypněte se ho, nebo si nastavte, že po určité prodlevě se vám odhlásí. To je jen takový základ. Další věc je, pokud cestujete, připojujete se k různým Wi-Fi nám, nezabezpečeným sítím, zase si hlídejte opravdu, jestli musíte nutně v tu chvíli platit to internetové bankovnictví, jestli musíte jít na ten e-mail. Jedná se většinou o ty veřejné prostory, různé kavárny, třeba u těch kaváren právě, že jdete někam na počítač. Dost často slyším příklad, jsem na dovolený, nemám počítač, potřebuji něco zaplatit, protože prošvihnu termín, jdu do internetové kavárny, takže pozor, nevíte, jak oni mají zabezpečené spojení, jestli tam nemají nasazený nějaký škodlivý software, který vám vlastně z té klávesnice z obrazovky opíše ten váš kód a můžou to zneužít. Je takové doporučení, pokud se tomu nevyhnete, stane se to, tak se doporučuje okamžitě, jak víte, že jste na zabezpečení síti, že to nemůže změnit heslo. U účtu ušel, kam jste byli, prostě změnit. Abyste přeřešili riziku. Jo? Stalo se to na letištích, může se někdo k tomu nabourat na tu Wi-Fi a vlastně odposlouchávat, stahovat i vaše data. Takže i pozor na tohleto. Asi se to každému stalo, že někdy prostě šel na poštu, na dovolený, prostě nikde a tak dále, přepojil se k sítím. Takže pozor na tohleto, uvědomit si tohleto riziko. Teď se podíváme na ověření identity. Máme jednofaktorové a dvoufaktorové, nebo máme i vícefaktorová. To jednofázové ověření identity uživatelského jména a hesla, to znáte asi všichni. Dříve to používal, vlastně využívá to většina služeb na internetu, uživatelské jméno, heslo. Tento způsob potom mluvíme, že nejméně spolehlivý, protože spoléhá na, vlastně na faktor znalostí vašeho hesla a únik takového hesla bývá nebezpečné. Další je dvoufázové ověření identity. Je proces, který zahrnuje dva nezávislé způsoby. A to se uživatel používá se při přihlašování různým službám na internetu, ať už jsme mluvili zase internetové bankovnictví, sociální sítě. Tady mám příklad, asi všichni znáte, to se odvíjí na faktoru vlastnictví a znalostí. Vlastnictví je, že máte tu kreditní kartu, kterou dáte do toho bankomatu a faktor znalostí je ten váš PIN. Takže pokud má někdo kartu, strčí do bankomatu, nemá PIN, tak nevysaje vám účet obráceně taky. Pokud má PIN, nemá kartu, tak se taky tam nedostane, takže tam jsou ty dvě věci. Ještě mluvíme i o faktorech vnitřní příslušnosti, které se začínají v současné době hodně používat. Chytré telefony, otisk prstů, hlas a tak dále. Takže to je nějaký biometrický faktor, kdy mluvíme vlastně, že je to unikátní vlastnost tomu uživateli, jak otisk prstů, rozpoznání hlasu.
a to je ta vícefaktorová autentizace máme. A tyto faktory se můžou navzájem prolínat, můžete mít všechny, nebo volby, volit různé kombinace. Dáváme, teď se podíváme na toho správce hesel. To je, je velmi jednoduchý program, jedná se vlastně o databázi, která uchovává název vlastně služby, vaše uživatelské jméno a to heslo. A ten program je chráněn vaším superheslem, takže vy si zvolíte vlastně jedno superheslo, abyste se dostali do toho programu a vlastně pak už nepotřebujete znát nebo si pamatovat ty další hesla, máte je ochráněny. Jsou většinou zabezpečený. Vždycky, jak mi říká kamarád, vždycky se můžete kamkoliv nabourat. Jako nikdy není stoprocentní, ale ta pravděpodobnost... Jsou tam a ty programy, on říká, jako, že tam je, že tam to procento je mizivý. Že je to tak udělaný, že i to vaše heslo v tom programu je nějak šifrovaný, ten přístup, prostě, když si zvolíte dlouhé heslo. Takže nejdřív vy se do toho programu musíte dostat. Vy pokud se dostanete... Tak než se tam dostanete, prostě je problém. Říká jako, že to je, už si nepamatuju, říkal, jaký je procentní šance se do toho programu nabourat. Už si to nepamatuju, takže to vám neřeknu, ale prý je to bezpečné. Je to bezpečnější, než abyste si to psali na papírky a nechávali položený na stole. U těch správců na trhu jich je stovky, ať placený nebo neplacený. Vyšší se počtem podporovaných platform, jestli Android nebo Mac a další, i celkovou architekturu. A doporučuji, když se mě někdo ptá, jaký program zvolit, vždycky si projděte, dejte si nějaký recenze podle počtu stahování, nebo kdo jak má oblíbený, nebo pokud má to nějaký známý kamarád, takže na doporučení. Takže podle toho taky, jak vám bude vyhovovat práce s ním. Pokud už se toho rozhodnete a budete si vybírat, tak je důležité si uvědomit nějaké takové tři věci. Pokud je program zdarma, si ověřit, zda vám bude vyhovovat, protože může se stát, že program zdarma suproví, dělá se mi v tom dobře, ale zjistíte, že třeba zdarma má uložení maximálně 5-10 hesel. Vy jich máte určitě víc. Pokud budete chtít víc hesel, tak si ho musíte koupit. Takže u tohle přemýšlet, zda vlastně, kolik si těch hesel zapamatujete, protože po další rozšíření si musíte zakoupit další placenou verzi. Taková novinka, protože se přechází na cloudové řešení a já koukám, že budu muset zrychlit zase jsem se rozkecal. Je dobré docela cloudové řešení, taky se dá uložit vlastně ten program na cloud a máte to vlastně chráněný ještě dalším přístupem. A hlavně výhoda je, pokud ten počítač vám někdo ukradne, ztratí nebo se poškozí, tak na tom cloudovém řešení to máte zalohovaný, dostane se tím heslům, tím ztraceným. Jo? Takže pokud někdo používá cloud, nějaký cloudové řešení, jak Google nebo od Microsoftu, můžete si to tam dát a máte to vlastně zálohovaný a bezpečný, že si o ty hesla nepřijdete. Pokud samozřejmě nezapomenete to super heslo do toho, anebo heslo na přístup do toho cloudu. Tady jsou tři nejpoužívanější ty programy na ukládání hesel. Není to podle pořadí, neřeknu vám. ThinkGPS je asi nejpoužívanější v současné době nebo nejoblíbenější. Ten první. Takže jestli si to chcete opsat, můžete zkusit se podívat, kdo si bude chtít zabezpečit heslo, tak zkuste to. Můžu? Nebo já ještě chvilku počkám. Teď se podíváme na e-maily, určitě spamy, phishing a podezřelé přílohy, jak s nima to věcma pracovat. Spam asi každý zná, nebo znáte, spočívá v hromadném rozesílání e-mailu uživatelům, kteří o ně nestojí. Zpravidla jde o nějakou reklamu na určité výrobky, které bez nich se určitě neobejdete. Což by ještě bylo celku dobré, samozřejmě ještě i poplašné zprávy hoaxové, ale co je horší, že takové zprávy, pokud kliknete, můžou obsahovat viry nebo samozřejmě podvodné nabídky. Hoax, znáte, co to je? Že se jedná o poplašnou zprávu, která se šíří vlastně na základě nepravdivých údajích a většinou se šíří nejlépe po sociálních sítích, kde uživatelé vlastně tuto zprávu šíří dál.
Jak se spolu bránit? Napadá vás, máte nějaký nápad, jak byste zabránili, aby vám nechodila nevyžádaná pošta? No, to přímo od těch odesílatelů, aby vás jako byla nevyžádaná. Tak, to mám druhý bod, to je takový dobrý for. Tak já začnu. Takže určitě zbytečně nezveřejňovat svou e-mailovou adresu na internetu, protože existují roboti, kteří vám vlastně skenují ten prostor, tu e-mailovou adresu si stáhnou, uloží si a začne vám to rozesílat. Takže pokud třeba dáváte, že vidíte, že někde nějaké organizace nemají klasicky psané, že kliknete a ono vám to odejde do poštovního klienta, ale mají tam různé znaky, prostě, že to musíte dopsat ten zavináč a také ví. To je jednoduchá ochrana. Ale když dostanete právě ty nevyžádané zprávy, na konci máte tlačítko odhlásit se. Ale tady pozor, tady je takový dobrý for od těch nevyžádaných. Pokud víte, že jste se zaregistrovali třeba, nevím, plácnu Alza, fajn, už nechcete od nich dostávat to reklamní, dáte. Ale mám vám přijít takový e-mail jednou od nějaké firmy, kde jste se v životě nebydili, nebyli, tak fajn, jednou to smažu. Po druhý, po třetí, když vám to chodí týden, tak si řeknete fajn, tam je vlastně odhlásit. Vy kliknete na odhlásit a uděláte si medvědí službu, protože tomu, komu to odesílá, dáte informaci fajn, e-mail je aktivní, on ho používá, tak já mu to nebudu posílat jednou od jedné firmy, ale jim pošlu dalších x desítek firm, protože já na tom vydělám. Takže pozor, od těchto nabídek, kde to máte, dávejte si pozor, neklikat automaticky, prostě mě už to štve, já už to nechci, tak to odhlásím. Vy se vlastně přihlásíte k odběru dalších zajímavých zpráv, které určitě ty výrobky počínaje, já nevím čím, budete, bez toho se neobejdete. Jo, takže pozor, to je takový člověk v dnešní době, jak je uspěchaný, prostě to je ono, fajn, na naší nepozornosti odkliknuto, takže si vlastně přihlásíte k dalšímu odběru těch zajímavých nabídek. Určitě přemýšlejte, pokud dostanete nějakou zprávu, která vám je podezřela, tak ji automaticky neotevírejte, především přílohy. Tady většina spamu je odesílána z uživatele počítače bez jeho vědomí, takže i vy, váš počítač, pokud ho máte napaden, může spamovat. A takhle počítač může spamovat i do vašich známých, takže vám přijde třeba zpráva, tady to ještě se budeme věnovat, fajn, to znám, je to kamarád, prostě ten mi určitě něco poslal zajímavého, vy na to kliknete a on je to zavirovaný. Takže i od kamarádů si, pokud vám je ta příloha, nebo neočekáváte třeba, já nevím, fotky nebo nějaký soubor, nebo něco, tak prosím vás, zbytečně to neotevírejte a radši tomu člověku zavolejte, hele, posílal jsi mi to, ale většinou se pak stává, ne, neposílal jsem ty, a on má zavirovaný počítač, protože nemá ho zabezpečen, nějaký trojský kůň nebo něco, nějaký virus má v tom a spamuje. Proto je důležité mít aktualizovaný jak operační systém, aktuální vždycky verzi webového prohlížeče poštovního klienta a samozřejmě antivir. S phishingem setkali jste se, tu už jsme si ukazovali vlastně ty obrázky, to je to nahození, že vám útočník dává navnádu a vlastně čeká na oběť. Mluvíme vlastně o takovém sociálním inženýrství, kde se vlastně snaží i z hlediska vašeho uspěchané doby vlastně získat ty informace z vaší nepozornosti. A princip je vlastně, že je to napodobení ty věrohodné zprávy, kterou dostáváte od různých institucích. A on očekává, jestli i to přijmete, že toto pravé, vyplníte mu ty údaje. Jak už jsem říkal i na začátku, ty stránky jsou opravdu k nerozeznání od těch skutečných oficiálních stránek, které napodobují. Jak se phishingu bránit? Takové jednoduchých pár doporučení. Ignorujte ty e-maily, rovnou je mažte a odstraňujte. Na přihlášení používejte pouze oficiální známky. Především u internetového bankovnictví. Tady, jak už jsem říkal, určitě vám banka nebude posílat, abyste jí zaslala heslo a přístup e-mailem. Důležité je taky si uvědomit, abyste si vybírali nebo registrovali na těch stránkách, které víte, že jsou bezpečné a u těch organizací nebo kam chcete se přihlásit, si to prověřit. Tak. Používejte zabezpečené spojení,
většinou ten příjem dochází ze zahraničí, takže je i zřetelně rozeznaný, protože tam je špatná čeština. Já jsem včera třeba jsem vyhrál 150 tisíc eur, mi přišlo na e-mail. No, ale já používám 3 maily a přišlo mi na to na tři maily, takže jsem vlastně dost bohatý, jo? No, jsem za vodou, takže... No, taky jsem se rozmýšlel, jestli se dneska vůbec půjdu. A už jsem mluvil, aktualizovaný internetový prohlížeč, e-maily a všechny klienty mít to aktuální verzi. Buďte obezřetní při odebírání souborů, zaslání od někoho, koho neznáte, nebo jste žádný soubor nečekali, o to jsme mluvili o těch známých. Škodlivé přílohy můžou přijít i od věrohodného zdroje, to už jsme taky mluvili, takže pozor na něj, to je ten malware. Proto je třeba dávat opravdu velký pozor na typy souborů, které zpráva obsahuje. Některé svými ikony vám můžou být známé, ale oni vlastně jsou podvržené, takže pozor dávat na ně, zda je to opravdu ten soubor, většinou co to je. Je důležité, nebo je problém, nebo je dobré si dávat především na zazipované soubory, tam většinou si ty věry, a i na exe soubory. Pokud vám přijde e-mail s nějakou exe souborem, to je instalační soubor, pokud na to kliknete, ten program se automaticky spustí a už to většinou nezastavíte. Jo? Protože oni tu instalaci mají docela rychlou, takže tam jediná je obrana rychle vytrhnout elektriku nebo rychle ho zkusit vypnout. Někdy se to povede, někdy se to nepovede, jo. Spíš se to nepovede opravdu. Tak rychlý nejste, ta instalace prostě toho škodlivého softwaru do toho vašeho počítače je velmi rychlá. Jo. Většinou, takže si kontrolovat právě ty přípony, většinou tam něco je, říkám, zazipované soubory neotevírat. A v současně pozor i na PDF soubory, tam taky, když je trošku jiná přípona, vypadá jako PDFko a může tam být nějaká hrozba. Každý z nás zanechává na internetu takzvaně digitální stopa. Je to vaše stopa, kterou zanecháváte v prostředí internetu. Máte buď pasivní nebo aktivní stopu, kterou tam zanecháváte. Aktivní stopa je ta stopa, kterou vy si tam dáváte vy. Tu vy ovlivňujete. Takže to ovlivňujete tím, co dobrovolně vlastně na ten internet dáváte nebo na tu síť, kam se připojujete. To jsou různé profily, nástěnky, příspěvky zanechané právě na těch sociálních sítích, e-mail, SMSky, ukládá se i historie chatu, různé úřední údaje, pokud máte. To je ta aktivní, tý pasivní, tu vy nemůžete moc ovlivnit, ale je to vlastně soubor informací, jsou to různý ty cookies a další věci, jako je IP adresa, kdy ty poskytovatelé si to uchovávají. Tady je výhoda u ty pasivní, že časem po nějaké době, a když si nastavíte, že nechcete vlastně ty informace, aby ten prohlížeč anonymní prohlížení si nastavit, můžete ovlivnit, časem se vymažou. Když se podíváme na možnosti zneužití digitální stopy, tak je to určitě krádež osobních informací. Ať už jde o údaje, chcelínka, rodné číslo, e-mailová adresa. Což je i další problém, především u školní mládeže, kyberšikana, kdy vlastně v rámci komunikačních kanálů, informačních komunikačních technologií vlastně děti se navzájem šikanují. Taky kyberstalking, zneužívání informačních technologií ke stalkingu, sledování. Docela asi je důležité uvědomit, co dáváte na sociální sítě i z hlediska vašeho dalšího profesního růstu. Protože v současné době každý personalista, pokud se jedná o významnější pozici, si skenuje, prochází si internet. Jako vy, když si napíšete své jméno, tak si to prochází a zjišťuje si o tom člověku, kterého chce přijmout ty údaje. Takže i z hlediska vašeho, pokud chcete mít nějaký pakít a v mládí jste byli třeba nějaký divočejší, nebo se dáváte do nějakých diskuzích prostě, máte nějaké příspěvky, tak ten personalista se k tomu může dostat a můžete přijít třeba i o zajímavou práci. Takže pozor na to, co právě na těch sociálních sítích a různě internetu zveřejňujete, protože časem by vás ta historie mohla dohnat, protože z toho internetu to nezmizí. Další věc, co se používá vlastně ty digitální stopy, většinou pro marketing, že vlastně pomocí různých programů vám vlastně sledují, co naštěvujete. To určitě znáte ze sociálních sítí.
nevím, chtěli jste si domů koupit pračku, měli jste zaplej Facebook prohlížeč, oni se to propojí a najednou vidíte, že na Facebooku vám chodí reklama na x desítek typů praček a dalších věcí, co jste právě brouzdali. Chcete nový auto? Ku podivu, já nevím, na iDnesu, na Seznamu, v rámci reklamy máte samý auto. Do té doby jste je neměli, jo. Takže právě pozor, právě dobrý si třeba tu historii nastavit nebo anonymní prohlížení, aby se tyhle ty informace neto. Zase já říkám, je to dobré z hlediska vás jako rodičů, pokud ty děcka to nevědí, tak je dobrý, abyste zabránili, aby děti nechodili na nevhodné stránky, si otevřít prohlížeč, podívat se do historie, kde kdo brouzdal to dítě. Jo, takže vy zjistíte nějakou historii, fajn, pak můžete na to dítě říct, ale tam nechoď prostě, nebo dělat opatření ty stránky, zablokovat. Takže má to i výhodu z hlediska rodičů. Jak už jsem říkal, smazání vaší digitální stopy je prakticky nemožné. I když vám v rámci GDPR říkali, že jste povinni, prostě jakmile jednou dáte něco, tak nezaručíte, nevíte, kdo kolik to stáhnul, kdo si to uložil do počítače. Ono to nemusí být aktivně už na síti, ale může to mít kdokoliv doma stažený na počítači a může to kdykoliv do té sítě vrátit. Opravdu záleží na vás, jakou vy aktivní stopu tam zanecháváte. U té pasivní jsme říkali, že už záleží na tom, jak je nastavená ta služba, jak to máte nastavený v prohlížeči, jaké máte přístupy, oprávnění a tak dále. Ovšem rozdíl od aktivní digitální stopy na ten vznikem a vlastně tý pasivní žádnou moc. Takže je důležité, kam jdete. Určitě zajímavé, nebo co si dávat, jsou rizika sociálních sítí, netýká se to dětí, ale i v současné době dochází k vydírání dospělých a další trestné činnosti nejenom na dětech. A jak už jsem říkal, zase si uvědomíte, co na internetu zveřejníte, už většinou nemůžete vzít zpátky. Takže právě to jsou ty různé diskuze, tak si uvědomit, co tam napíšete, protože už to nesmažete. Určitě se setkáváte mediálně, známe, že nějaký významná osobnost, politik napíše něco na svůj profil, pak to smaže, ale prostě on to nesmaže, protože určitě už to má někdo, kdo se tím zabírá, zálohovaný, takže opravdu už to nevezmete zpátky. Zase, během denně je ukradeno řada identifikacích nebo účet identit. A zase už jsme mluvili, nejčastěji jsou ohroženy děti. Já trošku zrychlím, jak se zbránit zneužití údajů. Pokud zjistíte, že vám někdo ukradnul, tak kontaktujte technickou podporu toho poskytovatele té služby a požádejte o smazání nebo úpravu nebo navrácení účtu. V případě závažných se nebojte kontaktovat policii. Zase mýtus, že internet je anonymní, není. Ukládáte svý IP na další věci, takže jste vysledovatelný, takže z hlediska trestné činnosti nemyslete se, že když se schráníte, můžou vás vystupovat a většinou vás vystupují. Tady se podívám na takové desatero bezpečného internetu. Pokud se stanete svědky nějakého příkoří, nestane situace, nenechávejte si ji pro sebe. Pošlete to dál, informujte ty orgány, které by se tím měly zabývat. Doporučuji, neuvedejte na veřejném profilu telefonní číslo nebo adresu svoji soukromou. Neposílejte nikomu intimní fotografie, nikdy nevíte, kde se můžou objevit. To je především pro děti. Udržujte své hesla v tajnosti. Nikdy neopodívejte tam neslušné, hrubé nebo vulgární e-maily a vzkazy. Nedomluvíte si schůzku přes internet, ani byste o tom řekli nikomu jinému. Tady pozor především u dětí. Nevěřte každé informace, kterou na internetu získáte. Ověřujte si to vždycky z více zdrojů. Když s nikým nechcete komunikovat, opravdu nemusíte. Vyřaďte si ho z přátel, odstraňte ho, neodpovídejte. Důležité věci taky nezdělujte na internetu, především na sociálních sítích. O dovolené nejlepší jsou, když někdo odjede na dovolenou a celou dovolenou máte vlastně v rámci Facebooku online, takže víte, že opravdu není doma. Takže docela dobrá naštívenka pro nevítané hosty. Při používání webových kamer nebo kamer na počítači buďte obezřetný, že v Facebooku jste viděli tu fotku, jak má notes, tam je, že má zalepenou kameru, takže asi ví proč. Takže doporučuji i na vlastním notebooku, pokud máte kameru a máte ho postavený doma, nevíte, jak máte zabezpečený tu kameru, fakt zalepovat.
skoro všichni z hlediska bezpečnosti opravdu tu kamerku na tom notebooku si zalepují. Než něco cokoliv potvrdíte, přečtete si podmínky užívání, což myslím skoro každý z nás nedělá. Čtete si někdo podmínky pečlivě? No. Takže měli byste, pokud je to něco neznámého, opravdu si to přečíst. Abyste viděli, tak jsem si vytáhl takovou statistiku. V roce 16 listopadu bylo 4 milionů 716 tisíc lidí přihlášených v České republice registrovaných na Facebooku. Letošnímu květnu podle statistiky je to 5 milionů 200 tisíc lidí má přihlášený Facebook. Tohle lidí má X%. Jo, ale jenom beru, takže dá se říct, že půlka republiky už má Facebook. To je jenom tak jako pro zajímavost. Nemáte? Kdo nemá tady Facebook? Tyjo, tak to jste dobrý. Je pravda, že já jsem si Facebook založil tehdy, až jsem ho potřeboval pracovně, protože já v rámci práce ho musím spravovat, musím dávat nějaké reporty, informace, propagaci, takže jsem si ho založil. Je pravda, že mám asi 80 přátel jenom. A jsou to většinou přátel. Já myslím, že člověk je bez toho šťastnější. Teď je i ten trend, že se to tak on byl z hlediska těch bezpečností, jak prodávali ty statistiky a taky ví, takže to bylo, ale děti, protože se pohybuju s dětskama pracuju, tak i Facebook je od 13 let, tak, ale vím, že i méně než 13 let prostě ty profily mají. Spíš ty jako starší, že se od toho poutávají a je to takový jako už zazenitelný. No ale zase za zanitem, když se podíváme zpátky na tu statistiku, tak jim to neklesá. No, jako já myslím, že se to teprve projeví. Já si myslím, že ti mladší přidobují. Ono se začne používat i jiný sociální sítě, ten odklánějí se, skrčuje pak další věci jinám, ale prostě ten počet je. Ale třeba hodně je nárůst na Instagramu, že třeba ten Instagram přebírá víc než ten Facebook, že ty mladší prostě sdílení vlastně těch fotek a takový. Takže Instagram je vlastně, jakoby, dalo by se říct, trošku víc v módě. A teď už mám předposlední slide. Tady je důležité se zamyslet, abychom si chránili naše soukromí, které na internetu sdílíme. A taková ta poslední, dvíme na to, abychom stále měli povědomí o hrozbách, aby jsme si ty hrozby uvědomovali, aby jsme si neříkali, fajn, mně se už nic dlouho nestalo, mně se to stát nemůže. Většinou člověk, když už přijde do této fáze, tak něco nehezkého přijde. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že jsem vás nenudil moc a přeju příjemný oběd, dobrou chuť.